Objem peněz, které posílá vláda do jednotlivých krajů na zajištění sociálních škrtů, je stále nižší a nižší. Další škrty ještě hrozí. Jak se to na krajích odrazí? Budou se uzavírat domovy seniorů? Na to se zeptáme hejtmana Jihomoravského kraje a předsedy Asociace krajů České republiky. Dobrý podvečer, pan Michal Hašek je v našem studiu. Hezký podvečer. Pane předsedo, ten objem peněz je stále nižší a nižší. Dá se ještě hovořit o tom, že je udržitelné ponechat současný objem těch služeb, které se zajišťují? Víte, já považuji celkově za chybu, že postupně klesá příliv těch veřejných financí do tak citlivého sektoru, jako je sociální péče, poskytování sociálních služeb a služby o seniory. Vycházím z jednoduchého principu. Podle mě úroveň každé společnosti se posuzuje především podle toho, jak se dokáže postarat o své nejslabší členy. V tomto případě tedy o seniory a názorem nejenom mým, ale také ostatních hejtmanů je, že samozřejmě by měl být udržen ten standard, kvalita i dosah veřejné služby s názvem sociální péče. Pokud se podíváme přímo na váš kraj, kolik peněz na sociální služby každoročně putuje, kolik z nich je ze státního rozpočtu a o kolik můžete přijít? Ještě v loňském roce na sociální služby směřovalo prostřednictvím státního rozpočtu do regionu 7 miliard korun. Letos už je to o miliardu méně, 6,1 miliardy. A hovoří se o tom, že ministr Drábek plánuje v příštích letech tu redukci až o 50%. To by bylo samozřejmě likvidační. A já také musím jasně říct, že sociální péči neposkytují pouze krajská zařízení, ale také velmi významně neziskový sektor v podobě tzv. Terénních sociálních služeb. V letošním roce se rozhořel velký boj mezi ministrem Drábkem a kraji. Pan ministr říká, že kraje zneužívají ty peníze z ministerstva a že je přednostně dávají svým organizacím. Dokonce nařknul kraje, že zneužívají dotace na sociální péči. Proti tomu já se musím velmi ostře ohradit. Jižní Morava, částka přes 0,5 miliardy korun, to rozdělení je takové, že 51% peněz dostává neziskový sektor, 49% krajské organizace. Jak se s propadem peněz od státu chcete vyrovnat? Budou se omezovat služby nebo budete hledat zdroje ještě někde jinde? Já mohu hovořit teď za Jihomoravský kraj a jasně říkám, že neomezíme poskytování sociálních služeb. My jsme jako první v zemi zavedli systém víceletého financování. Ten se ukázal jako velmi efektivní. My také jako jediný region v České republice investujeme z vlastních finančních prostředků do rozšiřování kapacit sociálních ústavů. Tam mohu říci, že investujeme 900 milionů korun a na Jižní Moravě do konce příštího roku dojde k posílení těch míst v pobytových zařízeních o zhruba 650 lůžek. Dají se čekat ještě nějaké pozitivní zprávy? Pokoušíte se ještě s ministerstvy dohodnout? Samozřejmě každý zodpovědný politik bez ohledu na jeho politickou příslušnost musí jednat v zájmu svého kraje. Já tak činím a činí tak i ostatní hejtmani. Budeme trpělivě jednat s Ministerstvem práce a sociálních věcí a vysvětlovat, že šetřit na lidech, šetřit na poskytování sociálních služeb, šetřit na seniorech není dobrý nápad. Naším hostem ve studiu byl předseda Asociace krajů a jihomoravský hejtman pan Michal Hašek. Děkujeme za návštěvu. Také děkuji a přeji hezký večer.